Ve čtvrtek 9. září jsme se s kamerou podívali do mateřské školy Rubešova v Linsku a spolu s jejím ředitelem Janem Novotným jsme prošli nejen krásně zrekonstruované třídy, ale i zahradu se zajímavými herními prvky. Kolik dětí nastoupí letos v září do školky a kolik budete mít tříd? Dohromady nám nastoupí 190 dětí, z toho 48 dětí nastoupí na pracoviště v Milíčově ulici a zbylé děti nastoupí tady ve školce v Rubešovce. V provozu tedy bude 8 tříd, na Milíčovce máme 2 třídy a tady na Rubešovce 6 tříd. Podle jakých kritérií zařazujete děti do tříd? Tím hlavním kritériem je asi věk, protože 4 třídy máme dané striktně podle věku a druhou polovinu těch tříd jsou takzvané třídy smíšené, kde jsou děti namíchané 3 až 6. Takže určitě věk, ale snažíme se přihlednout i k tomu, když třeba rodiče mají nebo ty děti mají nějakého kamaráda na třídě, nebo rodiče už u nás mají druhé, třetí dítě, už třeba znají paní učitelku prostředí té třídy, takže se snažíme se jim vyhovět, pokud možno, ale nejde to vždy na 100%, ale určitě se to snažíme zohlednit. Školka se stále rozvíjí. Jaké novinky jste připravili v poslední době? Snažíme se zaměřit na polytechnické vzdělávání a na techniku. Rádi bychom ještě na odloučené pracoviště zakoupili 3D tiskárnu, protože ji máme pouze tady v Rubešovce, a rád bych na odloučené pracoviště pořídil ještě interaktivní panel. Přiznám se ale, že teď jsme to malinko upozadili, protože jsme se zaměřili na vnitřní rekonstrukce. Využili jsme toho covidu, že třídy byly prázdné nebo poloprázdné, takže jsme některé třídy malovali, pokládali jsme nová lina, rekonstruovali jsme šatny, pokládali jsme třeba nové koberce. A další takovou věcí, kterou bychom chtěli teď v co nejbližší době zrealizovat, je investice do školní zahrady. Co plánujete na školní zahradě? Už tady přibyly nové prvky? Plánujeme další nové prvky, jednak zaměřené na takový, na rozumový vývoj dětí a určitě na pohybové schopnosti. Musíme to malinko rozdělit, protože tady na Rubešovce nemáme tolik prostoru na 6 tříd, takže se spíše zaměříme na ty vzdělávací prvky a na Milíčovce bychom se chtěli věnovat trošku víc těm sportovním aktivitám, protože ta zahrada je daleko prostornější. To je první fáze, už tak částečně probíhá, něco nového už tady máme z těch herních prvků, takže budeme pokračovat dál, protože i vzhledem k té situaci covidové se snažíme část toho vzdělávání přenést na školní zahradu, takže bychom ji chtěli těm dětem adekvátně dovybavit. A další důležitou věcí bude, že teď na podzim proběhne výsadba nové zeleně v té zadní části zahrady, tak, abychom tady měli trošku stín, abychom byli odlučněni, aby se nám tolik neprášilo ze silnice. Co dalšího, jaké aktivity školka může dětem nabídnout? Máme předobjednané aktivity typu předplavecký výcvik, bruslení pro děti, uvidíme, jak to bude s lyžemi. Vlastně všechno tohle to se bude odvíjet od té situace s covidem, protože jsou aktivity, které plánujeme každý rok. Loni neproběhlo vlastně vůbec nic, takže uvidíme, co nám letos ta situace dovolí. A jak by podle vás měl nový školní rok vypadat? Já bych si moc přál, abychom se vrátili do té situace před covidem, jestli to tak můžu říci, aby školka byla plná dětí, aby nám děti nemarodili a abychom mohli tady ve školce realizovat ty doplňkové vzdělávací aktivity, jednak ty, o kterých jsem mluvil, plus ty další, třeba ve spolupráci s rodiči, tvoření s rodiči, besídky pro rodiče, pro babičky, pro dědečky a další akce tohoto typu, výstavy. Vlastně nic z tohohle jsme nemohli minulý rok realizovat, takže bychom se rádi postupně k těmto aktivitám vraceli.